Elektrárna Počerady je zdroj, který je de facto na konci svých možností. Má před sebou ještě několik let provozu, pak musí projít významnou modernizací. Jak jsme sami říkali, tak dává smysl, pokud máte důl a elektrárnu, proto jsme obnovili vlastně elektrárny Tušimice, Prunéřov, dokončujeme Ledvice, tam máme vlastní uhlí. V momentě, kdy to tak není, tak ta situace je samozřejmě vždycky obtížnější. Máme s společností Vršanská uhelná podepsanou dlouhodobou smlouvu na dodávky uhlí, zároveň máme obci, která nám umožňuje tu elektrárnu prodat. A byli jsme osloveni Vršanskou uhelnou, zda bychom neuvažovali o dřívějším prodeji. V případě, že to bude dávat ekonomický smysl a bude to pro nás výhodná transakce, tak to uděláme. Pokud by to tak nemělo být, tak to dělat nebudeme. Je tedy samozřejmě ještě čas na to rozhodnutí. Jednání probíhají, ale ještě nejsou u konce.